Jsi mě, nevím, bude to dobrý. Objemný retroplacentární hematom. Co se děje? Volná tekutina břiše. Musíme okamžitě na sál. Odběry, rychle, na statin a ať nekřiží krve na sál. Sežeň dalšího doktora, dělej. Já se musím vlíknout. Rychle, na sál, jedeme na sál, dělejte. Tak rychle. Dělej, to strašilé. Nemáme čas, musíme odstranit dělohu. To ne. Musíme. Ne. Ne. Michale, nemusíš u toho bejt. Hysterektomie. Ještě nůžky. Já tam nevidím. Zavěj to. Já odsávám, že můžu. Nevidím vůbec.